enemy team z Blade Clanu, OK? Toto je osobní. Sinners versus Dynamo. Kdo má lepší klub? Teď se to zjistí. All hands on deck! We're sailing to Pirate Swamp! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Chceš sehnat nové skiny nebo vyměnit ty staré za nové? Tak na této stránce, kterou máte v popisku, můžete. A s kodem ZURIS dostaneš 30% navíc, tak to určitě zkus. A rampa, nevidím nic. Aha, mám 10, běží mi do konu. Je furt na short. Ty vole, na to jsem dostal na 10 HP, tak dobrý. Což dobrý, no. Kluci, fokus. Nádherný, kurva. Fokus, krásný. Nestrácíme gány. Týpek ti dal takový Ferrari, který jsem ještě neviděl. Patriku, ty máš 0-2, můžeš začít hrát, prosím, jakožto... 2 kola byly, chili. Stop. Kámo, já jsem se už moc to... To bylo hodně ugly, brácho. To bylo extrémně ugly. Jo, dobrý, v klidu. Nice. Patriku, kurva, co to bylo? Jako hezky jsi to zahrál na zvuk. Ale pak to takhle píknout a pomyslet spray. Já jsem to posral totálně. Páťo, že se nestydíš level 9, ty už musíš... Kokot, já to vím. Ještě už musíš jako trošku tady, to už jako jsou free killy. Jo, tohle bylo dost unlucky a taky dost moje velká demence, že jo. Dead mid jeden. Absolutně incredible, náš B-hold to opět podržel. Yes, dobrá práce. Ano, Blade Clan zatím jako nedá, jakože zatím jako jasný, kdybyste měli hrát třeba. Asi jungle, společně. Běž první. Neví o tobě, už o tobě ví. Herty taky hraje tuhle hru celý život. Herty. Dobře, projít. Nice, let's go. What? One more stairs. What? Nice. A drop. Nice. Ještě že tak, kámo, ještě že tak. Jsem neměl náboj, jak já nekonečně nábojů, tak je zabiju všechny. Porotuje CT, máme gapu. Ale kámo, modifikuje ten kon, pičo! Vy po CT, za chvíli vás pikne z tiketu, no. Pojď. Pojďte short. Bčko čistý. Běžte na B, já mám jungle. Bčko čistý, ale... Kámo. Ne. Naprava. Ty krávo, ještě že tak. Nice. Já nevím, tady ten prostě dement, vole, vždycky ho vidím na pixel a pak když se rozhodnu, že ho piknu s něčím, tak najednou se prostě tam koukám už. Tohleto. Mám ho. Patriku, ne, nepikuj. Čas. Nemá devky. Ale Patrik to má o piči! Sinners.